Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Talk War Warhammer. A já jsem se tady koukal na naše budovy, co bych mohl stavit. Přece jenom máme 11 000. I když teda půjdeme do bitvy, tak uvidíme, jak to dopadne. A... Říkal jsem si, že bych mohl postavit třeba takovou budovu, která dělá draka v dračí doupě. Jenom je zvláštní, že ten drak zrovna nevyžaduje jantar. No, my to postavíme a uvidíme. Já to chci strašně postavit, vzhledem tomu, že se nám nepodařilo za zelenou košce udělat toho obrovského pavouka, tak aspoň za lesní elfy uděláme obrovského draka, teda snad je obrovský. Tady necháme Oriona tam, kde je. No, teď jsme museli opustit teda síně Anereth, které jsme chtěli dobít a na které jsme čekali tak dlouho, abychom se tady postavili opět bestii. Mně přijde teda, že ty bestie se objevují čím dál tím častěji a čím dál tím rychleji. To je takový docela nepříjemný. Kouzelný štít, helma z fáru, obrana při boji zblízka plus 5, odolnost vůči magii, schopnost helma sváru. To je docela dobrý, helejte se. To je docela dobrý, to beru. To nemůžeme. Máme něco volného, nemáme. Tak, schopnosti. Durtu. Ty bys taky něco potřeboval, co? Ale to není špatný. Vítí lesa. Co to je? Ovlivňuje vlastně spojenecké jednotky, útok zblízka dává, ok. Co dál tady? Že bychom teďka začali lehce podporovat Durtu. Durtua. Mně se líbí tohle, protože mu to přidá ještě život a bude ještě vyšší drsňák. Bude jako mlátíčka. Bychom podpořili ještě armádu. Čelní útok. Plně, možná lučišníky podpoříme teďka ještě. Rychlost pro všechny, jednotky, dobře, střelivo. Že bychom podpořili trošku střelivo, to nám dochází. Durt je furt silný, s Durtem jsme ještě neměli problém jako takový, že by se nějak silně zranil nebo něco. Si říkám, že bychom buď to dali zranění, anebo střelivo. Dáme střelivo, ať vydrží díl bojovat. To je určitě dobrá věc. Sice jsme se ještě úplně nesetkali s tím, že by nám došlo to střelivo. Nějak jako kompletně u všech jednotek, u všech střeleckých jednotek, ale u některých už bylo tak nějak jako že na okraji. Že už ještě chvilku by ta bitva trvala a už by nám to došlo. S technologií nic dělat nebudeme. No a jediný, co mi tady zbývá dělat, je počkat, co se stane s těma bestiema. No tak jdem na to. Se toho bojím. No, Talaron padne. Oh. Překvapení. Bestiální překvapení, že co s nima? Oni půjdou. A je nemůžu nechat bejt. Síně, já vás chci dobít. Ale já musím semhle. Durtu, halejte se, vydáme se semhle. A přepneme se do přepadového opět. Zkusíme jej zachytit. A to dopadne jak v tom v jednom tom díle se zelenokošci, když jsme tam naháněli toho parchanta snad 4 kola. Ne? My máme štěstí. Durtuje. Durtu se raduje. Je obrovský tady proti malýmu Verdovi. To bude masakr. Halejte se, on to bude, to je jasný. To možná ani... Budem to bojovat. Já si to chci zabojovat. Sice by bylo logičtější si to nezabojovat. Ale... Budeme to bojovat. Protože
To bude masakr, to bude tak hrozný masakr. On naštěstí nemá zase tak jako brutální armády, on má plný armády, jo? On to má hodně, ale poměrně jako základní jednotky, stejně jako když my hrajeme za ty bestie, tak máme podobnou armádu, což jako není zrovna dobrá armáda pro boj přímej nějakej, ale je to dobrý, když děláte ty přepady s nima, tak to je v pohodě armáda. Všem takhle, jo, to jsou úplně neskušený nebo lehce zkušený jednotky proti našim veteránům tady z bojů uhodovních sídní a po celém tady temném hvozdu nemají šanci tyhle špinavé bestie stínodalovy smečky. No. B, zasypeme sprškou šípů, že nebude vidět ani slunce. Zkusíme štěstí, abychom měli třeba nějaká kouzla. Štěstí je v pohodě, štěstí jsme si vybrali tím, že jsme přepadli stínodalovou smečku. To přepadení je takové... Aspoň, že trošku vylepšili ty mapy oproti těm bestiím. To přepadení v těch bestiích je dost... Já to nechám tady. To přepadení u těch bestií je... Já jsem to asi neměl bojovat, co? Já vím. Strašně blbá mapa je to. Je za A neoptimalizovaná, takže se seká. Tady dosáhneme na všechny. Kde mají? Tady je Cigor, tam pojede jízda. Kde mají hrdinu? Hrdina je tady. Durtu pojede hnedka. Hele, Dodan. Dodan by mohla, ona má málo života, takže ona musí být někde tady, bude podporovat ty naše jednotky. Ty musíš být u střelců, tak nějak co nejvíc jich pokrýt, aby měli bonusy. Avarade! Tak, naši kopíníci. Kdopak to je Elfí garda a Věčná stráž. Dáme dvojnásob lučišníků. Problém, že máme jenom jeden jezdecký regiment, ale to nevadí. My to tady pokryjeme stromovcema. A Cigora... Hej. Eko. Aha. To mají trošku blbě udělaný ty... Tohle ty objekty v tom engineu, že tady už to prostě nejde umístit, že tohle to je objekt v podstatě. To podle mě je s tím lesíkem. Ale že tam už to... takhle, super, tady to jde. To je paráda, je to skrytý? Není to skrytý, čertovem, nepotřebujeme být skrytí. A... Vezmeme tam ještě jednoho. Ještě jeden regiment, ať tam jsou všichni. To je vše. To zapauzujeme, protože chci vydat rozkazy. Vy máte štíty, co? Budeme útočit na ty bez štítu. Ne, ty útoč na ně, protože tady si je vezmou tihle. Tak. Durtu hnedka půjde na Verda. Musíme zaujmout co nejvíce. Takhle. Pojď semhle. Dobře. Tam nám přijdou posily.
A vy byste se měli vydat lehce dopředu, jim naproti, ty se vydej hnedka na ně, nebo možná počkáme, až tyhle odjedou a pak se za ním vydáme. Tak, kde seš? Pojď dopředu. Jo, ono se jim to nabíjí. Počkejte, my se chceme ale kochat. Od toho jsme tady přece, že jo. To je tak krásná, propracovaná hra. Strávit jenom na té hnusné obrazovce, oddálený, to by nebylo ono. Tady těma stromama vybíhající driády. Krásný. Salva šípů. Je bomba. Wow. Dur tu se rozoběhl. Prorazí všechny ty stromy. Je naši kopíníci. Může mi někdo říct? Mě by zajímala jedna věc. To jsem se nepodíval. Pauzování za pauzování. Klávesová zkratka totiž. Paní univerzální, bude to v univerzálním různé. Vybrat návod k hře nechci, blablabla, přepnout hudbu, aktivovat uživatelské rozhraní. Kamera, ne, pokročilé, ne, bitva, možná v bitvě. Ovládání výběru kamera, ovládání jednotek skupin, ovládání hry, rozhraní, tady, snížit rychlost, prázdné, P, přepnout postavení, OK, dáme to na... kde to je? Tady to je. Pauza? Jdete snížit. Tady není jako pauza, nepauza. Ježíš, to je ještě takhle blbě udělaný. No tak to ne. To ne. To uděláme takhle. Budeme mačkat tím téčkem a bude. Haha, bestie se. Ty krásy schytávají. Hudba do toho ještě. Ty kráso. Tak naskočila ta driáda. To je skvělý. To je skoro jak z Pána prstenů. To je skoro. Hele, se musíme ale taky trošku hrát, protože budeme mít moc velký ztráty, když se budeme jenom kochat, což je sice zase není tak úplně katastrofální, ale jak je to tady? Způsobuje zranění kouzlem, dáme to. Tohle se doplňuje body zdraví, že? Tak to doplníme tady, je to potřeba evidentně. Jo, on tady má lučišníky, to není dobrý. Takže zautočte stromovci. Ty jsme neviděli ty lučišníky. Zrada. Zrada zradu. Palte. Kde je Durtu? Durtu. Tak, to musí sejmout. U těch elfů je to v podstatě jednoduchý, vy musíte mít nějakou pěchotu. Nějakou pěchotu, která dostatečně dlouho zdrží nepřítele na frontě a helma z fáru. Zkusíme poprvý. A o všechno ostatní se postarají vaši střelci. To přepadení dvou armád je takový hodně špatný, si myslím tady. Nevím, no, není to úplně ideálně řešený, to... Ta jedna armáda prostě začíná úplně někde v řití. Zase na druhou stranu, za ty bestie to bylo tak strašně OP, že se tomu nedivím, že to udělali takhle, no, ale...
nevím. Nevím, jestli to je takhle dobře řešený. Dobrý jezdectvo nám přijelo, palte na ně. Ty byly nějak rychle tyhle. Jo, to jsou střelecký. Sakra, počkej, já myslím, že to je pěchota. Ne, to jsou střelci. Jsem si říkal, že ta pěchota by tady byla nějak moc rychle. No, a tohle mě prostě nejvíc štve. Máte jednotku nepřátelskou, která útočí na vaše spojence, máte svoji jednotku a ta jednotka prostě stojí vedle ní a nic nedělá. To jako není úplně dobrý. Ne, ještě ne. Stromy v cestě. A tady tihle se zase naopak vydali, že prostě budou, že se nechají rádi povraždit. Tak, hele. Zkus to. Zkus nezabít svý vlastní jednotky. A strašně malý dosah. Hele, zdrhaj. Vítězství bylo dosaženo. Za vyšších ztrát, než je zdrávo. To mělo být samozřejmě správně, kdybyste to chtěli hrát, tak to má být automaticky řešený. Ale já prostě ho mám rád takovýhle bitvy. Kdy prostě o nic víceméně nejde. A můžete se tak nějak jakože kochat tou krásou té hry. Protože jako hrát to celou dobu jenom takhle, to mě nebaví. To mě fakt nebaví. A ještě jsem si chtěl podívat na ty naše střelce. Kde pak je máme? Tady máme. Tyhle zdrhaj. Unavení. Kde jsou? Tady jsou. Jak jste na tom se střelivem? Tyhle ho vyplácali skoro. A tyhle taky. Kolik vy máte zabitých? Ukazuje 26. 106. 48, 85. Dobrý, končíme to, stejně budu muset dohnat a zabít. Takže opět střelecké jednotky. No a tady se to nahraje tak rychle, tyjo. A za ty bestie člověk čeká hodinu, než si to nahraje. Co je v tom rozšíření za bestie tak blbě udělaný, že prostě ty mapy se nahrávají tak dlouho? On je blbě optimalizovaný podle mě to rozšíření za ty bestie. Fakt hloupě. Ať už herně, tak jakoby technicky. Tak. Měli převahu početní, to teda měli. Neměli samozřejmě kvalitativní. My jsme ztratili v podstatě jenom 141 jednotek, to není tak moc, ty ztráty vypadaly daleko horší na první pohled. Máme zajatý nepřátelé. Já bych je rád... nebudeme je propouštět, ono nám to zhoršuje vztahy s Kavarokem. A já jsem se rozhodl po delším uvažování, že s Kavarokem nemá cenu bojovat. Je moc silný. Ta frakce je moc silná a to by trvalo. A možná bychom se k tomu ani nedostali, protože jestli si myslím, že jak to tady funguje, a že na vás ty bestie chodí čím dál tím rychleji a ve větších počtech, tak... to by nebylo dobrý. Takže jsem si říkal, že bychom se snažili je co nejvíc naklonit na naši stranu. Což teda zase na druhou stranu já chci uplácet, takže by teoreticky potřeboval víc peníze než tohle. Tohle mi za stolik nezhoršilo ten vztah s nima, takže vezmeme prachy. Mimochodem, Durtu 63, dodano, Tyody 7, dodané 61, 61, 118, stromáci, dřeváci, požíračky 34, Elfí garda 30, věčná stráž 43, Legolasův chodil 74, elita elfu jenom 19, co jste dělali, hoši? Vy jste moc teda elita. Zedová elita, no to je pořádná elita, 75. Hledači obětí, to jste moc obětí nenašli, spíš jste se stali obětmi sami. Lesní stráž, žádná ztráta a 107 zabitých, to je příkladná jednotka. 48, skojatel, 7 jenom jízda, no ta utočila hlavně, ty už mají hodnost 7,
Ty krásu. Hodnost 7, ty krásu. Jste zkušený, hoši. Sidové lesa, 9 pařezů a Durtovi bratranci. Krása, krása, krása. Mimochodem ta jízda, co dojela, ty střelci 22 a 101. Ty vole, dobře vy. Dobře vy. Necháme si prachy. My budeme uplácet kavarok totiž. Takže to se bude rozhodně hodit. Od Tyody stopař. Výborně zničení frakce. Cit. Jak? Kavarok. What the hell? Oni nás obklíčili totálně. Celý tenhle kruh kolem Oriona patří jim teda až na tohle z toho pasika věčné temnoty a obávám se, že budete asi na řadě, pánové. My si, naše stavy se trošku zlepšují a my s nimi totiž můžeme obchodovat, takže se budou zlepšovat i nadále, až dosáhneme nějaký nějakých lepších vztahů. Takže já si myslím, že bychom měli jim jít jakoby naproti těm vztahům lepším a pokusit se to nějak napravit. Budeme útočit jednou armádou nebo dvouma, budeme útočit dvouma, ať získají nějaké zkušenosti a ať je to jistý a jsou minimální ztráty, automatické řešení. Spáně kolik bylo ztrát teďka, přeměli tak poloviční armádu, že jo, míň jak poloviční, ztratili jsme 44 lidí, takže ty ztráty by nebyly, kdyby jsme to předtím rovnou dali automaticky, tak poměrově by byly ztráty o něco nižší, ale ne tolik jako teďka, kdyby jsme teda zachovali nějaké poměry. Ale peníze, tisícovka je tisícovka. Dobře, dobře. A teďka musíme kmitat rychle zpátky do síně Anaret. Anaret? Anaret. Abychom to dobili konečně. Tak, bod schopnosti. Ty si musíš prostě vylepšit tu armádu, to je jednoznačný. Všichni tři mají bodíky, to je krásný. Hele, já jsem dostal nějaký nový zajímavosti. Co jsem to dostal? Nebo jsem nedostal? To dostali už ostatní asi. A jo, střelivo musíme doplňovat. Máme málo. Já to můžu nechat vlastně v tom přepínat tady nahoře. To furt zapomínám. Co tobě, helice, co tobě? Tobě taky dáme střelivo. Asi jo, nic jiný už tady, když možná rychlost, snížení doby nabíjení, dáme ti střelivo, ať máš trošku. Jasně. A ha. Co jsem dával? Krev země. Jo, to je healer. Skamenění. 60 Jaký buff jednorožec, to se těším. Máme tohle, ať z ní je pořádný healer teďka v první řadě. Myslím, že to tam docela pomohlo. Tak, staví se to příští kolo. Příští kolo. Že bychom si vylepšili vinařství tady. Tady myslím, že potřebuju vylepšit tohle, jasně. Tohle asi zbouráme, protože já nemám s kým obchodovat, takže je mi ta stavba k ničemu a brání mi tady v tom něčem, v budování něčeho. Tady jsem si říkal, to je taková jediná osoda tady, že bychom mohli zbourat jednu z těch budov. A konkrétně buď to střelce, anebo tohle z toho, nebo tu pěchotu, protože pěchotu i střelce máme v téhle provinci, tak to nepotřebujeme v téhle provinci. A tím pádem bychom tady mohli postavit... bychom tam mohli postavit ty... tohle z toho. Což by bylo super. Takže já to zbourám. Střelce zbouráme třeba. Takže takhle. Konec kola. Jasně. Máme málo jantaru. Co ty chceš? Máme blbý vztah, to bude válka, ne? Mírová smlouva, jo, vlastně my jsme ve válce, aha. OK, proč ne? Mi to docela jedno teďka, upřímně. Budeme na hranice se podívat a už bude armádu, takže to přicházíme tak.
Oh shit, on má vlastní, ne, to je větevnice, dobrý, já myslím, že to je stromák. Je střábí letci, ty kráso. Že bychom se, víte, co bychom mohli udělat? My bychom mohli oblíhat a mohli bychom pak se Straslefem, abych mu měl změnit jméno, protože to je hrozný, to je strašný jméno, Straslef. Se Straslefem bychom mohli zajet do hodovní síně naverbovat draka a připojit se k obléhání. To by rozhodně nebylo špatný. Zatím se budeme držet takhle při sobě, pak tam zajedeme. Dobrý. Tak, tady je to dostavený, ne? No jasně, kolik stojí dráček? 500. 500 za kolo, nebo 500? Jakože 500. Kde mám nějaký jednotky, abych, jak je to tady? 125, to je za kolo. 500 za kolo, ty krávo. To bude mastný. No, co tady, helejte se. Tady, tohle je jako dobrý, ale já nemám s kým, počkej, já jsem idiot, já jsem zapomněl podplatit kavadok. Trošku se nám zlepšou vztahy. Obchodní dohoda. Ty šmejde, já chci obchodovat. Tady máš prachy. 5000! My si musíme spojit. Potřebuji konfederaci s nima, nemůžu s nima chodit do války. Válka není dobrá. Kolik jim tady nabíde agent? Jasně, kolik jim... Co chceš, Pavarone? 18-20? To by nemělo být nic hroznýho. Obchodní dohoda. Beru. Krásné, děkuji. Útok na jednotky, úspěch! Úspěšně zdržel, aha. Sakra, ty parchante. Kolik má? Další. My musíme to obléhat. Takhle to je, ne? Já si to radši uložím, protože... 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 Protože jsem zapomněl, že oni nemají to. Oni nemají hradby přece. Ty vole. To je tak, když před chvilkou hrajete bestie a... Budeme obléhat. Budeme obléhat. To znamená ale, že já si... To znamená, že já si ale nestihnu vzít draka, protože kdyby... On může na mě zaútočit. Mně se to teda ještě nestalo ani jednou, že by ten obránce, ten hrdina obránce zaútočil. To asi nemůže, co? By bylo divný, kdyby se jako za 80 hodin hraní nestalo. Ale jo, jako nestalo se mi to, takže asi nemůže útočit jako obránce. I když to je zase jako divný, no. Možná když je obli... To je v podstatě ale pak takový jako šachmat to obíhání, jakože nemáte šanci se nějakým způsobem probojovat, přece jenom jako když vás někdo v reálu obléhá, tak aspoň máte nějakou šanci jakože říct, hele, tak tyjo, kašlem na to a jo, že vyjedeme na poslední útok a pokusíme se jich pobít co nejvíc jich vezmeme sebou, umřem tak jako tak, tak proč ne, že? Bylo divný, kdyby tady ta možnost nebyla a on mě úplně zastavil, jo. Většinou to je 50% jenom. Ne, nezastavil. Už se lekl, jsem neviděl ten kruh kolem. nic. Tak jdeme. Jdeme no. Budeme tady mít posily. Se pokusíme to udělat co nejméně ztrátama. Dodan mám. Dodan. Helejte se, to se mi líbilo. Trnitej šít. Uvidíme, co udělají. Kritický neúspěch, výborně. Nebudou dělat nic. 7 kol do kapitulace. To je krásné. Víme ještě jedno sídlo tady, že jo. No, my jsme teďka v klidu snad. Natolik v klidu, že tady budu muset vybudovat posádku nějakou. Snad to nezničejí dřív, než to vybudujem, to by bylo, to by mě fakt štvalo. Co tady se děje? Tady se nic neděje, evidentně. Tady jediné, co můžeme tady postavit, je myslím, že tohle, což je strašně drahý a stojí to 2 jantarů, což je veškerý skoro jantar, který máme. Tady můžeme postavit konečně, kde to je, tady to je. Tak,
To nám zase zvedne trošku příjmy. Výborně. A konec. Tak. Nic se neděje. Výborně. Že by teda nemohli útočit. Jaký zvláštní. Tady tak jediný, co můžeme čtvrtý nebo pátý už vlastně. V Tal Estu postavíme. To je zase jediný město v provincii. Tam se hodí tohle, máme, tam se hodí tohle. Že bychom tam postavili nějaký tyhle. Tohle stále dává bonusy v podstatě. To dává bonusy, to odemyká jednak tohle. To bychom museli naverbovat dalšího šlechtice, mám je pocit, že ten stromák tam nejde. A ale hlavně třeba tohle je prastarý Threloku, má větší dosah, ne, počkej, jo, tady, zvyšuje ekonomiku ve své oblasti. Tak je to závislý vlastně, kde ten hrdina pak bude, takže kdybychom to postavili, tak nám to bude k ničemu víceméně, dokud nebudeme mít nějakého toho hrdinu, který by to obsadil tu pozici a jediný, co by nám to třeba přidávalo, kde je Threlok, tady samozřejmě poslední, Threlok, je, že mi umožní minus 5% náklady na verbování jednotek, což není špatný, ale 5% je kolik, že je nás to jednotka 400, tak to máte 20 zlatáků, no, 5%. Tak ušetříme teda těžký prachy, no, má, co si za to koupím pak, to nevím. Ty. Asi vysadím stromek asi, nebo... Kovárny tady stavět cenu nemá, protože nic nepodporujou, že jo, že tady nejsou žádný budovy, které by umožňovaly verbování. Stavět tady verbovací jednotky taky cenu v podstatě nemám, protože to... Zrovna se někdo přihlásil k odběru, zajímavé. A já myslím, že to mám vypnutý. Tak nic. A to je na Twitchi, ne? Ty jo. No, to je jedno. Jo, verbovací jednotky tady smysl stavět nemá z hlediska toho, že ta provincie je takhle zalezlá a... A všechno se odehrává tady, takže jako jet zpátky, abych neverboval dva regimenty, nebo dokonce jeden regiment, je fakt nesmysl. No, takže jediný, co bychom tam mohli stavět, je tohle, což je obležení, a tohle je zajišťující posádku a snižující šanci úspěch nepřátelských hrdin. Nepřátelské hrdina tady nebyl, co je ta hra dlouhá. Zvětšit růst kůže a doplňování ztrát je k ničemu. Produkce keramiky je fajn, ale my neobchodujeme v podstatě. Veřejný pořádek by se mohl zlepšovat. Ovlivňuje veřejný pořádek příjmy? Ne. To by mělo být sakra udělaný takhle. To by nebylo vůbec blbý, ale... A nebo tohle tam, postavíme tohle, odemkneme technologie. Proč ne? To je jediný, co mi tam připadá tak logický. To by měli udělat sakryš. Veřejný pořádek ovlivňuje přece příjmy té provincie, že jo? Podle toho, jaký tam udržujete pořádek a jak jste schopni ty lidi mít pod kontrolou, tak jsou vám schopni odvádět peníze. Pokud je nemáte pod kontrolou, tak na vás kašlou, že neodvádí vám žádný peníze. Možná by to mělo být spojený, si říkám. To by nebylo špatný. Čekám, odkud zase vypadnou bestie. Máme dobrý příjmy. OK, 4 kola. Hele, oni už dostávají na frak? No. Oh, shit. Já nevidím HPčka, co? Tady u obránců, to je zajímavý. Ale ovlivňuje to obránce? Evidentně to ovlivňuje obránce. To nemá cenu bojovat, takže automaticky. 36 ztrát, je krásný. A... 32 tisíc. Ty vole. Ale ne, my to zavedeme, potřebujeme stejně jantar.
Takže tak. Šup. No proto, jsem se lekl. Jsem si říkal, ty vole, jak se to dělá. Letelská koruna. To už máme. Plně jsme ovládli do provinci. Drsný. To není dobrá vlastnost Durtu. To je jako, že máš veřejný pořádek minus jedna, to není dobrý. Hele, musíme si promluvit. A kde pak asi vypadnou bestie? Kaznor, zuřivé srdce. Zuřiváků. Jen si tady zůř, klidně si zautoč na Kavarok, mě to nevadí. Tak, hele, teď jsem koukal, máme dobrý vztahy už. Paráda. Síně a Naret jsou naše. Krásně vylepšené, dokonce můžeme stavit i orly, obří orel. Můžeme mít obřího orla. Můžeme mít obřího orla, kolik máme tady regimentu? 1920. Dali bychom si sem obřího orla? Co vy na to? Kolik jich je? To je jeden obří orel. Hele, si co, kdybychom si sem dali jednoho obřího orla? A nebo... A to je jeden. Je střábíle. Ne, to je jedno kolo, ty vole. Debil. 18 jich je. Těch je tenhle jeden. Kam ty mají číslovka. Ach jo. Přemýšlím, jestli tyhle, ty by byly proti bestiím fakt zajímavý. A nebo tohle. Vysoká rychlost, lesní duch. No. Tady máme střelců dost pozemních. Nechme to být střeleckými jednotkami. A tobě posít. To by bychom mohli posílit tohle to, dát ti tuhle leteckou jednotku. Ak, to draka ještě chci naverbovat určitě. To ale se stane až příště, ještě na to, abych nezapomněl, teda určitě na to zapomenu. Tak co, konečně, děkuji vám pěkně. Zlepšou se nám vztahy, já to odkliknu, protože nic dělat nemůžeme jinýho. Si zautočili tady na tohle určitě. Frakce byla smetena z povrchu, za chvilku bude. A jo, dobře, my máme krásný přístup sem dolů, což nevím, co nám teda úplně umožní, ale rozšířili jsme svou říši a teď musíme pracovat na spojení se s Kavarokem. Abychom celý ten hvost ovládli už konečně. To by bylo docela záhodno. V Talrundu se formuje solidní posádka, která musí být tvořena z těch nejelitnějších jednotek, aby dokázala ubránit toto sídlo, které je neustále napadáno špinavými bestiemi. Tak, necháme to být, já bych to zase hrál dál. Jsme na tom dobře ekonomicky, jsme na tom dobře vojensky, jsme na tom dobře prostě úplně. Se vším všudy. No, máme poměrně velký území, který se bude blbě bránit, kdyby na nás zautočili v nepravou chvíli, kdy jsme třeba tady a zautočili by tady. To by bylo docela blbé. S tím se bude muset asi něco dělat, těžko říct. Uvidíme. Zatím teda nebezpečí nám nehrozí, protože máme kolem sebe takový jakoby nárazníkový pásmo tady. No, nárazníkový pásmo ne k ničemu, protože tady je Kavarok a tady už nic není, že jo? Takže žádný není, no tady je takový jako lehce, ale tady můžu projít. No. Tak tady to bude muset bránit, problém je, že bude muset bránit i tady, ale tady je Pavaron. Tak s tím se nám zlepšou trošku vztahy. My teoreticky bychom mohli zabrat ještě ten Montlak, ale to je úplně asi to je tak strašně z ruky, že se mi do toho nechce. Tohle to je zajímavá Kveneles, ale to ten Anmir zabral Bretony nějaký bretonský frakci, takže tam úplně asi nepojedeme. Teď se budeme soustředit na vylepšení a tak dále. Takže moc. Prosím pěkně, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Elfy. Jo, a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.